Pane primátore, pan Fajt nás upozornil na jeden takový nešvar, a sice na parkování vozidel tady v městě přechodu z Horního na Dolní náměstí, kdy bezohlední řidiči vlastně brání i průchodu chodcům a vozíčkářům. A důrazně říká, že by pomohla jedna jediná dopravní značka. Co vy na to? Tak jsme v pěší zóně. Horní i Dolní náměstí je v pěší zóně, kde lze parkovat pouze na vyhrazených místech, to znamená tam, kde je ta svislá značka s péčkem, případně s dalším dodatkovou cedulí, která upravuje to parkování jako takové. Na tom krčku, který spojuje Horní a Dolní náměstí, který je označen jako jednosměrná ulice, žádná taková značka není, tudíž ze zákona tady ani není možné parkovat. Lze tady pouze zastavit a stát pro nakládku a výkladku zboží, ale právě ty případy toho dlouhodobého parkování jsou porušením zákona. My jsme tady od začátku roku řešili více než 1000 případů porušení dopravních předpisů. Budeme v tom nadále pokračovat a ta nová technická opatření, která se zavádějí právě kvůli sledování vjezdu do pěší zóny, která by měla být v průběhu příštího roku a roku následujícího instalována prostřednictvím kamerového systému a toho digitálního nebo kamerového odečtení hříšníků, tak by snad měla konečně vést k tomu, že řidiči začnou zákon a dopravní předpisy nejenom tady v centru města respektovat. Pane primátore, Vladimír byl ve svém dotazu velmi stručný a sice by ho velmi zajímalo, v jaké fázi nebo v jakém stádiu je nyní program parkování v Olomouci. Takzvaná parkovací politika, která se začala připravovat už v tom minulém volebním období, je teď ve fázi vlastně toho návrhu, který byl z velké části také veřejně projednáván a jehož příprava se vlastně začala už konat v letošním roce. Takovou tou vlastně nejsložitější kapitolou je ta samotná investiční a technická část vůbec toho rozjetí a samozřejmě politická část té vůle nového vedení města. Probíralo se to, nová rada města souhlasila s tím, aby se parkovací politika, která představuje rozdělení města na ty 4 zóny A, což znamená historické centrum, B, ta navazující městská část, C, to znamená ten okruh vilové zástavby, takové té stabilizované části kolem historického centra a následně D, sídliště, by měl zůstat zachován. Pouze se budou řešit některé technické detaily, technické parametry toho samotného spuštění. Nejvíc to vlastně dnes stojí na zajištění toho datového zpracování a řízení toho systému. Připravuje se, nebo už se realizuje velká zakázka na modernizaci informačních systémů na městě, které umožní vlastně plnou digitalizaci celé parkovací politiky, včetně pořízení toho softwaru a pořízení kamer na ty vozidla, které budou jezdit po městě a snímat a dělat kontrolu parkovací politiky. Pořizují se a objednávají se nové parkovací automaty, které se budou rozšiřovat v roce 2023 pro tu zónu B, případně pro spuštění zóny C v letech 2023 a 2024. Ta poslední zóna D na těch sídlištích, ta bude asi nejnáročnější z pohledu toho rozsahu a zavedení, tak tam budeme vlastně čekat na vyhodnocení těch předchozích zón. A také se snažíme vlastně sbírat inspiraci z jiných měst, kde se ta parkovací politika zaváděla, tak aby občanům města, rezidentům, lidé, kteří tady trvale bydlí, vlastně přinesla nějaký efekt a zároveň tu požadovanou redukci a také zkulturnění parkování ve městě, tak jak se vlastně tvořila na samém začátku. Takže pracujeme na tom, občané se toho bát nemusí, samozřejmě to bude přinášet určité změny, ne všem se třeba musí líbit, ale v konečném důsledku je to připravováno tak, aby to občanům neškodilo, ale pomáhalo. Vaše podněty, připomínky nebo nápady nám můžete posílat do naší redakce i během celého letošního roku, a to na známou e-mailovou adresu otevrenaradnice@tvmorava.cz. No a my se na vás budeme těšit opět za týden.